Takže zdarec lidi, mé jméno je Chachar John a vítám vás u sledování dalšího videjka z FIFA 21, kde budu hrát za Česko, tentokrát proti Chorvatům. A tím budeme si simulovat dnešní zápas, který bude na Euro 2021. No a tady vidíte, jak mám nastavenou obtížnost, že je tady amatér, poloprofesionál, profesionál, třída, legendární. A já mám teda poloprofesionál, myslím si, že jako na můj skill to úplně stačí. Tak a dáme teda bečko zpět. Ne, já jsem to asi neuložil, že jo? Jo, je to uložené, dobrý. Tak a dáme si teda tentokrát... Ne, tady je to trošku takové složité to ovládání, nebo to menu je takové zbytečně přehnaně složité, že my jsme tentokrát vedení zase jako hostí, takže dáme se teda doprava, no dáme klasický zápas a my si vybereme teda zase tady k Českou republiku. OK, a proti nám bude... Tak, to už to tam bylo. A dáme Chorvatsko, což bude kousek za náma, že jo? Ne, počkej, před náma. Jo, hačky jsou až později. Chile. Tady není Chorvatsko, vážně. Bulgaria. Croatia, že by to mohlo být? Když to ne Chorvat. Jak to je? Croatia, ne? Česká republika, Dánsko, Egypt, Finsko, Francie, Indie. Neříkej, že ve FIFA 21 není Chorvatsko, tyjo. Že by to bylo pod... Hadit ch jsme měli. Polsko, Rumunsko, Řecko, Skotsko, Slovinsko, Španělsko, Švýcarsko, Uruguay, USA, Venezuela, Wales, Anglie, Argentina, Austrálie, Belgie, Bolívie, Brazílie, Bulharsko, Chile. Tak tady chybí normálně chorvatská reprezentace. Tak to čumím teda, proč tady sakra není? Jak to, že tu není Chorvatsko? No nic, tak zápas proti Chorvatsku nebude, protože tady prostě není. No tak, nevadí, tak si dáme rovnou zápas proti té Anglii, no když tady není bohužel chorvatská reprezentace. Nevím proč, docela čumím, tak dáme tu Anglii, no. Jsem zvědavý, jak to dopadne. A dáme si tentokrát červené dresy, ať je trošku změna. Tak a poslední utkání, vidíte, že to tady dokonce je, že jsem hrál posledních 5 utkání. Já tady myslím nějaké statistiky. OK, jdeme na to. A tohle to mě nezajímá. Přeskočíme to. Já jsem si neupravil soupisku. Já jsem si tam nevystřídal nějaké hráče. No. Tak to bude o něco těžší, ale už to nebudu vracet zpátky. England versus Czech Republic. Tak co myslíte? Dostaneme od Anglie, anebo můžeme vyhrát? Já si myslím, že tu úvodní ceremonii asi můžeme přeskočit, ne? A nebo ji necháme. Jo, když nebude zápas s Chorvatskem, tak si dáme tady zápas s Anglií, dáme si to úplně celé i tady s hymnama. A teď... Jo, taky jsem byl kdysi tak hubený. Ještě když jsem hrál aktivně fotbal. Jo. U fotbalu člověk hubne, tyjo. U fotbalu se člověk naběhá. Chivo Mins, Cody Walker, Mount, Henderson, Rice a na hrotu koho mají? Sterlinga, Kanea na hrotu a Sancho na levé straně asi.
A teď bude naše soupiska, já jsem ji teda neupravoval, je to ta základní, nic jsem tam neměnil. Aha, ještě focení. Takže já bych to měl mít tak jako v minulém zápase s jediným rozdílem, že je tam tuším, počkej, to tam je Václík, je v bráně. Pak tam máme Bořil Zima, Čelustka, Coufal, jasně, je tam teďka Coufal místo Kadeřábka, no. A je tam vlastně Jan k to místo Provoda, tuším. Tak, jdeme na to. A máme krásné slunečné odpoledne. Darida. Pěkný balón. Jsem měl spíš centrovat na hlavu. No tím, jak já už ten fotbal sleduju čím dál míň a míň, jo, co se týče cizích. I vlastně českou ligu už moc nesleduju jako fotbal, takže já už ani nemám přehled, co za hráči vlastně v těch reprezentacích hrajou, jo. Tak teď jsme měli za sebou první velkou šanci. No ty oběž, běž, dělej, bo ti tam Sterling. Pěkně nás vymíchal. A je to tam. Prohráváme 1-0, ale to je třeba neduch FIFA. Jo, já si pamatuju, že kdysi si hodně lidí stěžovalo ve starších dílech, že ve FIFA padají pořád tyčky. A já jsem tady pár zápasů odehrál a tyčku jsem ještě netrefil ani jednu. Tak tady tohle je první tyčka, kterou vidím, no, konkrétně břevno, ale pěkně jsem mu to odrazil Kejnovi přímo na hnátu. Trefil to do prázdné branky. No a prohráváme 1-0 a máme co dohánět. Musíme ale uznat, že to dali trošku se štěstím, tenhle ten gól, no. Tak, pojďme na to. Ej, to byla chyba, tady si hraju na nějakého Ronalda. No, teď se mi hráč nepřepl. No, proti té Anglii už to bude trošku těžší. Václík chytil dobře, naštěstí to Sterlingovi moc nesedlo. Ne, to už to neumíš zpracovat balón. Kane. Pěkný skluz, a ještě to zeber. Sterling. Ne. No, tak tady ta Anglie bude trošku oříšek oproti Skotsku minule. Ale to mě teda štve, že tady není vůbec chorvatská reprezentace, no, to se divím. Pojď, to stihneš. Dobře ty. No, pěkně. Ne, už bylo pozdě, já jsem měl přihrávat mnohem dřív. To už bylo úplně zbytečné, ta hlavička, to už bylo jasné, že to neprojde na bránu. Že to nebude nebezpečné, tyjo. To byla těžká pozice. Henderson. Declan Rice. Here's Mount. No, utíkej. Jo, dobrý, to je v autu. A mexická vlna, ty jo, tam běžela, já jsem to přeskočil, takže jsme ji neviděli. Vladimír Koufal. Ach, to bude offside, no. Moc brzo tam naběhnul. A on se zastavil, ale bohužel, no, nevyšlo, nevadí.
Tyjo, 20. minuta. Pso, co to tam vyvádíš? Mount. Harry Kane. Jadon Sancho. Já si pamatuju v anglické reprezentaci ještě, jak hrál Lampard, Gerrard, John Terry. Pak tam byli, v bránce byl Hart, tuším. Ferdinand byl skvělý obránce. John Terry a Ferdinand v obraně, nalevo Ashley Cole, napravo byl, tyjo, už se pamatuju, no prostě Walker taky hraje určitě. Dobrý a ne, přihrávej. Tyjo, to bylo riskantní. Ne, tomu jsem nechtěl. Aj, skluzem, pojď. Pěkný, čistý skluz. Ne, proč on se zastavil, měl běžet pořád tím sprintem. Já jsem, jako už při přebírání přihrávky jsem měl myšlenku, že mu to pošlu doprava, do běhu, ale on nevím, z nějakého záhadného důvodu zpomalil a už ta přihrávka pak nedávala smysl. Pěkně, pojď ještě. Ještě mu to zeber. Řekněme, že proti Chorvatsku jsme prohráli a teď proti Anglii musíme aspoň remizovat, aby jsme měli šanci na postup. Ještě za Anglii si pamatuju Wayna Rooneyho, ještě to není tak dávno, kdy hrával. Pěkný balón. Ne, špatné tlačítko zase. Oj. Škoda, že to nevyšlo. Zase ten Sterling, ten je rychlý. Dobrý, co mu to krásně vzali. Ne, ale dobře. Ne, to je offside, to je offside. No, stejně to píska. Ani nemusel pískat, když to chytil golman do ruky. Henderson. Connor Cody now. Harry Kane. Declan Rice. Now, do they mean business on this occasion? Effective challenge. Ej, to jsem nechtěl. Center měl jít doprava, úplně nahoru. Na pravou lineu, to se nepovedlo. To se mi hod stává, no, že nevždy se myšlenka povede na 100% zrealizovat. Přece jenom nejsem rozehraný, jo, jako tady odehraný, já nevím, 3-4 zápasy, možná něco víc. Některé ještě na lehčí obtížnost, takže to bylo úplně easy. Teď! Dobrý balón, ale moc daleko. Škoda. Ne. Teď mi to připadá, jako bych sledoval opravdovou českou reprezentaci, jo. Takhle nepřesné přihrávky fakt si dává jenom Češi, jo. Proč se zastavil zase? Fauly, no. Aspoň, že tak. Tak co, kdo bude kopat? Darida? Masopust. Tyjo, kam to dáme? Dáme center? To jsem sice nechtěl.
Ještě faul na branka. Ne, konec, konec. Konec první půle, prohráváme 1-0, bohužel. No, po haluzi Anglie dala gol. No nic, jdeme na druhý poločas. Střely na bránu. 5, dali jeden gol, máme 3 a žádný. No. Jednu střelu na bránu máme jenom. No nic, tak jdeme na druhou půli. As anticipated, plenty of talking points so far, and now the second half is underway. Tak zkusíme si to uťukat. Darida. Jankto. Pojď, ne. Tyjo, já vždycky neumím nahrát přesně do té uličky, kam ten hráč nabíhá. To byl dobrý balón. Zkusíme z dálky? Ne. Ne, já jsem to chtěl naťuknout proti noze a vystřelit hnedka z jedné, ale to nevyšlo. Co za spískaš fauly? Jaj. Jadon Sancho. No, to není dobré, musíme bránit tady toho hráče spíš. Tak ven, pěkně. A Anglie střídá, Rashford jde do hry, ajej. Rashforda si pamatuju ještě jako mladého 16-letého kluka, jak byl obrovský talent, taky je, jako pořád dosáhl obrovské kariéry v tom Manchesteru United. V tom věku, v jakém se dostal do anglické reprezentace, fakt jako skvělý hráč. Dobře, pojďme. Střelíme. Ta šla hodně mimo. Já nevím teďka, čím se předkopává balón, jo, ve Evolution Soccer. Tam jsem dvakrát zmáčknul jedno tlačítko a ten hráč si ten balón jakoby předkopnul dopředu, třeba o 10 metrů. A potom jsem si mohl pěkně naštelovat tu střelu, než k tomu balónu doběhl, ale tady prostě nevím, jak to udělat. Pokry si to. Dobrý. Král. Darida. Dobrý balón. Je tam a ještě s kličkou. Yes. Pěkně. Patrik Šík. Třetí gol na turnaji. Teď jsem vyloženě využil toho, že za mnou žádný obránce nebyl. Určitě udělali chybu. A povedlo se pěkně potáhat golmana. Pojď sem, kam jdeš. A bum ho do prázdne. Jo, tyhle ty góly mám rád. To se mi líbí, takovéhle góly, když se mi podaří ještě i nějaká klíčka. Tak jo, 1-1 a začínáme znova. Myslel jsem si, že ho ještě zastavíme. No jasně, offside. Velký offside, ne? No, zas tak velký offside to nebyl, jak to vypadalo na první pohled. Mount. Sterling has it. The attack continues. They're making considerable progress. Rashford.
Oh, dobrý obranný zákrok. Ajajaj, to bylo, to byla chyba. Fú, ven. Dobrý balón. Pěkně. Co vyvádějí, tyjo, malem mi to nahráli. Je tam! Masopust, 2-1. Well, here's the replay, Derek. I love a ball into the box. You know that. It's a beauty, and that's a good header. Ale tohle to možná byla chyba golmana, že to mohl možná vyboxovat. To letělo podle mě kolem něj těsně, ale byla to prudká nahrávka. Já jsem taky dával do toho velkou sílu. Pěkný gol. Češi, tyjo, dokonce tady je i české fandění. Pěkně, dáme střídání nějaké, ne? Já si myslím, že určitě by to chtělo někoho vystřídat. Takže, koho dáme do hry? Půjde provod, půjde místo krále a dáme ještě jedno střídání. Hložek půjde místo Šíka. Tak, minule taky ještě Hložek dal gola po té, co byl vystřídán. A už se střídá rovnou. Dvojí střídání, což není taktické, já vím, určitě IRL by tohle trenér neudělal za stavu 2-1, že by takhle vystřídal dva hráče za sebou prostě v 68. minutě, je to netaktické, když by nutně potřeboval ty dva hráče vystřídat, tak to udělá na dvojí střídání, tak aby se samozřejmě ukrojil čas, že jo, já to vím, ale tohle je for fun tady. To neřešíme úplně tyhle ty fotbalové tričky. Tak a teď mu dej dlouhý balón na lajnu. Pěkně. Patička. Jak říkáme tady u nás, patičky pičovinky. A gol. Chytil. Offside, jo? Aha, fakt že jo, no, ale byl tam. Tak, Anglie střídá. Mount jde dolů a kdo šel nahoru? Jsem si nevšiml. Tam bylo tak krátce, nějaký dredatý týpek. Chilwell. Hej, anglické choreo tady slyším. Tak, přihrávka golmanovi, máme čas. Ty jo, ale takovou sprostou přihrávku golmanovi, to by mě golman určitě nepochválil. Pěkný balón, vystřelíme. Nevím ještě, jak se ve FIFA střílejí točené střely, třeba jako nějaké lobby nebo technické balony. Tady to prostě pálím všechno na sílu. No, takže se nedívte, že střílím pořád stejně. To by mohl být dobrý balon. A golman to vyboxoval. Co je jist electric, no to věřím jako ty jo. Česko poráží teďka v tuto chvíli Anglii 2-1. To byl stejně offside. Proč to píská, když míč měli Angličané? Zbytečně to píská, zdržuje hru. Ne. A tohle to nepískáš? Je tam 3-1. Hložek.
here it is again, and it starts with the ball over the top, perfectly weighted, and you have to say with a finish to grace pěkně, any game. Pěkně to trefil. Classy strike right there. A jo, ano, uznávám, možná bych si měl už zvýšit tu obtížnost AIčka, jo, čekal jsem, že to bude vyrovnanější proti té Anglii. Můžeme si to dát znova a tentokrát na těžší obtížnost. Ale to zas někdy příště, když tak, jestli o to bude zájem, tak ne třeba už tady proti té Anglii, ale kdyby náhodou Češi postoupili a do další fáze, tak třeba ten další zápas už bych si dal na těžší obtížnost. Já jsem myslel, že tím, jak jsem to pár roků nehrál, že tahle ta obtížnost bude akorát, protože ty předchozí zápasy, co jsem hrál, tak byly dost vyrovnané, dokonce jsem tam i nějaký prohrál, takže a jenomže skill se vrací rychle. Na ovládání jsem si taky rychle zvykl, takže pohoda. Ne, to byla chyba, Tak a dáme taktické střídání teďka. A vystřídáme, Souček půjde dolů a místo něho půjde defenzivní záložník Holeš. Tak, OK. Mi bohužel na tom ovladači nefunguje jedno tlačítko, které právě spouští tady to menu, takže to musím spouštět přes počítačovou klávesnici, no. A jinak všechny herní tlačítka mi fungují, až na to, že trošku hapruje ten analog, no. To jsem nechtěl. Asklus. Golman. Dobře. A už tu bude konec. Jak to? Adam Chložek. Co to byl za balón? To mělo jít do běhu. A takové, jak by řekl Bosák v českém komentáři ve starých dílech, říkal, to byla žblabuňka, kterou, jak on to říkal, něco, že žblabuňka prostě, když ta střela nesedla a byla takováhle slabá. No ale OK, takový výsledek bych taky bral, kdyby to takhle dopadlo i v reálu. Kdybychom porazili Anglii 3-1, no, ale uvidíme, jak to dnes dopadne. Určitě fanděte, já budu fandit, budu sledovat a doufám, že vyhrajem, no, nebo alespoň remíza. Ještě dáme si opakovačky, anebo už to utneme, já si myslím, že asi není třeba, že jo, zase nějaký epický gól nebyl, možná ten první, ukáže se to. Ukážou nějaké opakovačky. Hlavně ten první gol, co dali Angličané, no, ten byl, pěkně ho tam vymíchal, střela, břevno. A Keane dával do prázdné bránky. No Kane. Pak tady byla nějaká naše šance. To ti diváci v pozadí nevypadají špatně. Pěkný sklus, tohle z toho. 56. minuta, to byl ten vyrovnávací gol? Ne, to byla ta střela, ještě ta šla hodně nad. Jo, tady to byl ten gol, pěkně, jak si to Šík potahal. A myslím si, že svoji slabší nohou vystřelil. Myslím si, že on je levák. A tady máme gól na 2-1. Po centru. A hlavou pěkně bum. Ale jo, jako ta FIFA není špatná, ale za 60 Eček prakticky nic nového oproti staršímu dílu. Jako nevím, no. Za těch 20 euro si to možná koupím, ale jedině podle toho, jaká bude vaše odezva. Pokud chcete další videjka z téhleté hry, kdybyste chtěli, abych rozehrál nějakou sezónu
za nějaký třeba český klub, jestli tady je Česká liga, ale nemyslím si, že tady bude Česká liga. Takže spíš rozehrát nějakou sezónu za nějaký třeba anglický, španělský nebo italský, prostě za nějakou top ligu, dát tam nějaký pěkný manšaft a zahrát nějakou sezónu. Možná bych se k tomu odhodlal, záleží na vás, jestli o to bude zájem. Takže jo, já se s váma už loučím, dneska jsme teda vyhráli, večer nezapomeňte fandit. Děkuji všem za podporu, za lajkování, za sdílení, za komentování a samozřejmě za odběry, ale hlavně všem YouTube členům, kteří mě podporují formou členství, takže strašně moc děkuji, uvidíme se u další tvorby a zase příště. Čus!